představit trojici rozhodčích. Tím hlavním je kladenský Miroslav Maurer, který rozhodoval i podzimní utkání v Edenu, ve kterém Slavia zvítězila nad Bobby Brno 3-0 2 brankami Šmejkala z penalty a jeden gól dal Berger. Na pomezí mu budou asistovat inženýr Milan Ondo a samozřejmě také druhý pomezní rozhodčí, kterým je Josef Krula. Tolik tedy představení aktérů dnešního zápasu a já bych ještě přivítal u mikrofonu našeho dnešního hosta. Je jim Josef Bouška, bývalý dlouholetý ligový fotbalista, mimochodem i trenér Brna a Slávie, proto je také tady. Vítejte. Dobré odpoledne. A hned na úvod řekněte, co očekáváte od startu jarní ligy, která právě teď začala. Já si myslím, že to bude dobré utkání, protože i atmosféra tomu nasvědčuje a jako hráč vždycky jsem se těšil, zejména tady v Brně, na příznivce, kteří dokážou vyhecovat ty hráče k maximálnímu výkonu, takže uvidíme. Atmosféra je tady o Silvestra. Ano, vidíte, že domácí příznivci se poprvé zlobí. Miroslav Maurer napomíná zatím jenom ústně Radka Bejbla. Popravdě řečeno, čekali jsme trochu více diváků, ale je poměrně chladno. Počasí není ještě tak ideální, jaké bychom si představovali. Každopádně vidíme, že už je vše v pořádku. Na nohou je postižený René Wagner, který byl Bejblem faulován, a Brno pokračuje v první útočné akci. Wagner se tam probíjel, má dnes kapitánskou pásku, ale už je akce zastavena, takže na chviličku slávisté, kterým v tomto zápase od prvních minut chybí Patrik Berger, který se jistě doma dívá na zápas. Nehraje pro žluté karty, má stop na tento zápas, jinak Kozel a Šmicr, kteří měli zdravotní problémy, jsou připraveni na lavičce náhradníků. V týmu FC Bobby je zraněn Maroši, tedy strůjce hry brněnských, má problémy s kolenem a na lavičce není ani Roman Kukleta, který se natáhl sval. Tady se díváme na Františka Zlámala, hned vlevo Radek Černý a náhradníci Slávie. Tady právě Vladimír Šmicr a hned vedle něj Luboš Kozel, tedy dva fotbalisté, kteří by pravděpodobně nastoupili od první minuty, pokud by byli zdraví. Není tomu tak a tak Slavia nastupuje v sestavě jiné, ve které dostal šanci ke své premiéře. Už jsem to naznačoval, Tomáš Hunal, dlouholetý fotbalista Slavie, který chvíli hostoval i na Kladně, jinak ho známe především způsobení v B týmu. V tomto týdnu jsem měl možnost hovořit s asistentem trenéra Františkem Araničkou, který mě právě říkal, že na soustředění v Portugalsku byli velice příjemně překvapeni právě výkonem Hunala, který v přátelském utkání úplně vygumoval švédského vynikajícího reprezentanta Dalina. Proto asi dnes nastoupil a vypadá to, že bude osobně hlídat Cupáka. Navíc Hunal je slávista tělem i duší, jak už jsem říkal, dlouholetý hráč, takže má motivaci. Teď Lerch. Ale už se slávisté dostávají ještě k míči. Šmejkal, ale už je akce zastavena. Miroslav Maurer pískal. Tady je zkušený kladenský rozhodčí. A u něho Richard Dostálek, který rozehraje. Valnoha. Maléř, který nastupuje na liberu, před ním by měli hrát před stopery Křivánek a Vidumský. To jsem právě taky chtěl upozornit, že možná to bude i pro diváky u přijímačů taková zajímavá konfrontace, vlastně dalo by se říct dvou stylů, protože Slavia nehraje na vyloženého libera, hrají 4 v jedné řadě, takový ten moderní trend, který se nastolil, moderní, ale dá se říct velice nebezpečný. Chce to opravdu kvalitní hráče, kdežto Brno hraje s liberem Maléřem, jak už říkal Václav Sever. No je to asi i tím, že Kozel je na lavičce, který hrával klasické libero, čili Suchopádek přeci jenom není zvyklý, a takže slávista nastupují, jak už tady Josef Bouška řekl, se 4 obránci. Ale také to bude pro Slávii náročné v tom, že Brno má nejenom kvalitní tandem, ale z zálohy může doplňovat útočný hrot nebo útočné hroty Holomek, který je kvalitním útočníkem, čili ta obrana dostane asi zabrat. Velice dobře také do ofenzivy se zapojuje Dostálek, který si svými výkony vysloužil reprezentační tričko v poslední době. Fotbalisté Bobby budou vazovat.
Sledujeme Kobylku, který v posledním přípravném utkání s Holínem nehrál, absentoval pro zranění, stejně jako Mároši. Nakonec Mároši nemohl nastoupit a Kobylka hraje. Tady byl Pěničkův odkop. Tam je Křivánek. Wagner. Kocman. Válnoha. A už je bráněn Novotným. Tady je Petr Uličný v záběru poprvé vlastně vede na domácí půdě Bobby Brno proti Slávii. Naposledy vyhráli v 93. Brňané tady 2-1, ale to ještě Petr Uličný působil ve Zlíně. Bejbl. A teď nám Dostálek předvedl, že umí i v defenzivě. Tam je Holomek. Kocman. Wagner. Ale Stejskal vyběhl. Jak říkal Václav Svoboda, Tomáš Hunal je slávista tělem i duší. Na druhou stranu v barvách nebo v mužstvu Slávie hrají dva hráči ex-Brňané, Ivoš Knoflíček a Jan Stejskal, který teď zachránil před dobíhajícím Wagnerem. Ano, Stejskal tady vlastně chytal, začínal tady, než šel na vojnu a posléze do Sparty. Naopak zase Luboš Přibyl, který chytá momentálně v Brně. Působil v roce 83 až 90 ve Slávii pod vaším vedením. Ne, pod mým vedením ne, pod mým vedením působil v Brně Honza Stejskal právě. A ve Slávii Ivoš Knoflíček. Takže mám tady vlastně dva ex-svěřence. Mimochodem Přibyl hrával ve Slávii ještě právě s Knoflíčkem a také s Bejblem a s Pěničkou. To jsou hráči, se kterými se zná dokonce z jednoho dresu. Tam je poprvé Cupák. A Novotný, 2 desítky. Odkop od branky. Možná krátce něco zajímavého k Ivošovi, k Knoflíčkovi. Když jsem trénoval Slávii v 81. roce, tak jsme hledali rychle středního útočníka. Měli jsme zájem o Vlastu Petrželu. Jeli jsme do Olomouce, Vlasta ale ukončil školu a odcházel na vojnu. A místo něj jsme právě přivezli mladého Knoflíčka, který se nám v utkání v místním derby s Prostějovem velice líbil. No, Petržela se přece jenom také dočkal, potom se stal v Chebu nejlepším střelcem podzimu a šel do Slávie. Ale pojďme sledovat Jiřího Lercha, který právě hledal Knoflíčka. A tam byl William Vidunský, který odehrál všech 15 podzimních zápasů v dresu Brna, ale u Slávia. Lerch. Na Hogena mířil. Šmejkal. Skákal tam Novotný, skákal tam i Hogen, ale už Brňané. Je pískáno na zemi Marcel Cupák. Takže se potvrzují naše prognózy. Dal by se říct, že Hunal hraje přísnou osobku na Cupáka. Nyní si ho přidržel trošičku rukou. To vidíme ještě jednou. Ano, tady byl ten moment. Díváme se na Pěničku, který pošle míč do hry z autového vazování. Šmejkal. Novotný, ale už fotbalisté Brna, konkrétně Holomek, který byl faulován a Novotný se omlouval. Bude zajímavé, myslím si, taky sledovat dneska Daniela Šmejkala, protože přeci jenom takový můj osobní pocit je ten, že když hraje Patrik Berger, který určitě bude Slávii chybět, tak vlastně oba dva hrají na stejné pozici a Šmejkal Plzni vlastně plnil úkoly, které... Moment. No, tam je z ničeho nic Válnoha. A
To byla první velká šance. Stejskal zlikvidoval Valnohovu možnost dát první branku. Abych dopověděl tu myšlenku, tak Šmejkal právě plnil Plzni tu úlohu ofenzivního útočného záložníka, kterou vlastně plní ve Slávii Patrik Berger. Takže dneska má Šmejkal velikou příležitost. Pozor na Vejbla. Tady je Radek Vejbl, nymburský rodák, přišel do Slávie z Mladé Boleslavi. Vejbl bych řekl, je takový dost nedoceněný fotbalista, zejména u příznivců Slávie, protože odvádí obrovský penzum práce na hřišti. Je to vlastně jeden z takových, podle mého názoru, mála kvalitních, dobrých defenzivních záložníků, který umí ale i zaútočit nebezpečně, jak ukázal nyní před chviličkou, protože je velice dobře na tom kondičně. Suchopárek. Na Šmejkala. Šmejkal v souboji s Křivánkem. Už je rozehráno, Slavia i hned rozehrála odpískaný faul. A teď už Brňané se osvobodí. Křivánek. Na chviličku Cupák, Kobylka a teď je zase faulován. Marcel Cupák pěničkou. Tady vstal Miroslav Beránek, aby uklidnil své hráče. Viděli jsme první žlutou kartu, kterou dostává Martin Pěnička. Tady je Bobil Cupák v záběru. Momentálně nejlepší střelec Bobby po podzimu se 6 brankami. Možná by se to dalo nazvat takovou taktickou žlutou kartou, protože tomu ani ne nějakému faulu předcházelo tam asi 3 nebo 4 takový přetlačovaný. Takže utkání se přiostřuje, ale zatím hráči hrají korektně. Bejbl dostane míč, po něm Šmejkal. Běží 13. minuta utkání. Knoflíček. A Slavia zůstane u míče. Faul na Šmejkala, je pískáno samozřejmě. Slávisté mají vepředu Knoflíčka, Hogena, jde tam i Lerch a vysoký Pavel Novotný, který samozřejmě má značnou převahu v pokutovém území při hlavičkových soubojích svou výškou. Velice nebezpečný je Pěnička, který si umí naběhnout. Není ani tak vysoký, ale výborně se pohybuje při těchto standardních situacích. Spolu s Hogenem samozřejmě. Hogen, to je vlastně jeho taková výsada, hra hlavou. Střetávají se nakonec dnes možná i dva trenérské styly, co se týče projevů. Petr Uličný, známý bouřlivák, Miroslav Beránek spíše působí klidnějším dojmem, ale také se dokáže v takovýchto zápasech nakonec, jak jsme viděli, třeba s Viktorií Žižkov, nenaštovat. Je to samozřejmě velice těžké utkání pro oba týmy na úvod jara, protože může hodně napovědět. Tady jsme viděli ještě jednou faul na Martina Pěničku. Tady bych řekl, že ani to nebyl úmyslný faul, jak jsem to tak sledoval. Spíše to byla taková daň té pomalosti Dostálka, který, říkám, fotbalově se celkem jeví dobře, ale rychlost není jeho silná zbraň. Suchopárek.
Lerch. Znovu Suchopárek. Šmejkal. A už Brňané Dostálek. To byla chyba, takže Pěnička mohl využít. Pěnička je velký bojovník a jak se zdá, tak bude velice aktivní i v útočné činnosti. Zpět Bejblovi. Lerch. Pěnička. Lerch. Tam nabíhal Hogen samozřejmě, ale už má míč Dostálek. Maléř. A Pěnička v souboji s Valnohou. Slávia udržela míč na kopačkách. Lerch nechává Šmejkalovi. Ten roztáhne na Suchopárka. Knoflíček. Opět je hra přerušená. Zatím za těch zhruba 15-16 minut jsme příliš neviděli u míče Krištofíka. No, Krištofík měl vidět. Přitom je to hráč kvalitní. Takže Brňané se postupným útokem dostávají metr po metru ke Stejskalově brance. Teď bude vhazovat Petr Kocman. Tam je Marcel Cupák. Dostálek. Nakonec Lerch odkopl, ještě Weibl, ale slávisté neudrželi míč. Kocman. Ten se vede dobře na pravé straně zatím. Tady už je Maléř. Míč míří na René Wagnera. A pomezní rozhodčí, který mi na druhé straně inženýr Ondo ukazuje, že byl míč v autu. Wagner je velice nebezpečný hráč z jednoho důvodu pro obránce, protože zdá se, jako, že šetří síly, moc se nezapojuje do hry, ale jakmile má možnost, zejména před venkým vápnem a v trestném území, tak hraje velice agresivně. Suchopárek vybojoval. Knoflíček. Teď Krištofík vrátil Bejblovi. Šmejkal. A už Dostálek. Výborně Bejbl. A tam už kontroluje míč inženýr Luboš Přibyl. Slavia působí velice fotbalově, samozřejmě je to dané kvalitou hráčů, ale co je možná zajímavé, že má jediného klasického obránce, to je Pěnička, jinak všichni hráči, se dá říct, jsou vyškolení záložníci, ať už je to Suchopárek, Honal, Lerch. Z místa přestupku rozhraje Petr Maléř, který má na svůj post konkurenta Kamila Janštu, který sedí na lavičce a čeká na šanci. Ten se už uzdravil a vrátil se po ročním hostování v Bohumíně zpět do Brna. Tady byl Pavel Kobylka, na zemi hraje se dál. Šmejkal, ten si myslím dnes má rozehraný velký zápas. Šmejkal určitě je velice kvalitní. Já si myslím, že to i cítí, to, o čem jsme mluvili, a že chce nezůstat ve stínu Patrika. 20. minuta, stále 0-0 v Brně.
při jarní ligové premiéře. Další zápasy se hrají v neděli, ale jeden už zítra od 14 hodin hostí Sparta Trnovice. Představitelé Petry v čele s inženýrem Junkem i Janem Gottwaldem, Věrou Bečvářovou jsou přítomní na tomto zápase. Spartu tady reprezentuje František Chovanec. Zítra ve 14 hodin na Letné pokračování ligové jarní premiéry. My vám nabídneme příležitost pro Šmejkala, nyní pro mě. Ze všech zápasů v neděli krátce po 9:30 večer mini penaltu a penalta začíná v pondělí v 17 hodin 10 minut. Takže to vlastně úplně první rohový kop. Vidíme zaplněné tribuny. A šance, jak už říkal Josef Bůška, pro Daniela Šmejkala. Levačka. Bejbl. Ještě dostihl míč, vrátí ho do pokutového území, ale byl to Maléř, který odkopává. Bylo zajímavé sledovat tuto standardní situaci, ten rohový kop, který zahrával Šmejkal, protože jsem si všimnul, že na rozdíl od většiny mužstev Slavia rozestavila 4 až 5 hráčů přímo do malého pokutového vápna, což normálně nebývá zvykem. Většinou hráči nabíhají z hranice trestného území, aby měli větší rychlost a lepší příležitost jít do odrazu. Jiří Lerch postupuje přes svou nohu zatím, ale tam už budou Brňané. A bude to odkop od brněnské branky. Tady Brno při této akci předvedlo vlastně učebnicově takový ten nejmodernější styl bránění, protože Lercha strojovali vlastně 3 hráči. Dostálek. Kobylka. A Šmejkal. Šmejkal hraje na obrovském prostoru. Dostane míč Knoflíček, byl tam Vidumský, takže nakonec Maléř odehrává. Brno se ubránilo a může založit útočnou akci, a to Holomkem. Wagner. A Wagner může jít, ale už je po šanci. Byl čistý zákrok. Byl zákrok přes míč. Zbytečně se zlobili. No ale akce to byla slibná, rychlá. Tady se ještě jednou můžeme podívat. Tady Wagner přebere míč. Ano, je to jasné, bylo to bez problémů. Takže my máme za sebou 22 minut, začíná 23. minuta, takže já bych poprosil kolegu Daniela Macha, aby vás doprovodil zbytkem druhé části prvního poločasu. Teď se díváme opět na trenéra Uličného, o kterém už byla řeč, že přišel do Brna vlastně na začátku podzimu ze Zlína. Dostálek postupuje dopředu, ale ztratil míč, míč má Šmejkal, Krištofík. Postupuje dopředu, ale zatím nevidí nikoho volného, volí tedy přihrávku zpět. Šmejkal. A Novotný v souboji. A Vidumský si nakonec poradil s Pavlem Novotným. Ještě k Petrovi Uličnému, to je taková pikantérie pro diváky, právě jak jsem mluvil o Ivošovi Knoflíčkovi, který přišel do Slávie z Olomouce, tak právě Ivoše mě vřele doporučil Petr Uličný, který tenkrát působil v Olomouci jako hráč. Cupak je za míčem, ale dříve tam byl Suchopárek. Teď Wagner ve prostřed hřiště. Valnoha si ale špatně zpracoval míč. Tak už opět Slávie Bejbl. Pěnička na Krištofíka. Ten ale neobešel Maléře. Myslím si, že zahrál rukou brněnský hráč.
Sudí Maurer to také postřehl. Bude si tedy zahrávat volný přímý kop. K míči se staví Daniel Šmejkal, hráč, o kterém jsme už také mluvili, hráč, který neměl formu na konci podzimu. Nyní bude záležet, jak hráči naběhnou rychle dopředu, protože Daniel to levou nohou nasměroval na branku. Další pokus Slávy je Tytler. Kobylka. Zdálo se, že sráží míč na roh, ale rozhodčí jsou jiného názoru. A tak jde do útoku opět Brno. Kocman. Zpátky na Vidumského. Dlouhý pas směřuje na Kobylku. Ale ten jen odevzdává míč Slávy a to už bude asi záležitost pro Pěničku. Teď si nerozuměli Pěnička s Honzou Stejskalem. Pěnička myslel, že vyběhne. Když má Wagner, to byla velká šance, Stejskal dobře zasáhl. Ještě střela Valnohy. No a teď Jan Stejskal jen koukal, kde míč skončí. Naštěstí pro něj těsně vedle jeho brány. Tady vidět, co dělá. Podíváme se ještě jednou na šanci Reného Wagnera. Z velkého úhlu golman Stejskal s tím měl velké problémy. Tady vidět, co dělá moment překvapení. Po té střele z otočky Stejskal úplně stvrdnul v bráně. Ale teď si Stejskal naopak velmi dobře poradil s rohovým kopem Pavla Kobylky. Nejenom Stejskal, ale samozřejmě všechny hráče. Sleduje tady za námi Ivo Viktor. Vzpomíná taky na brněnská léta, protože Ivo zde působil taky. Pojďme zpět na hřiště, míč má Brno, teď Valnoha, ale ztratil míč. Po Bejbulovi Krištofík, Suchopárek dlouhým pasem. Pěnička až na levém křídle, na druhé straně. Takže hráči jsou velice aktivní. A teď faul na Pavla Novotného. Tady trenér hostí Miroslav Beránek. Není podle výrazu spokojen zatím s vývojem utkání. I když slávisté před zápasem sami tvrdili, že v případě velkého tlaku Brna, který sice nepřichází, ale v případě jeho velkého tlaku budou brát v závěru utkání i od... Další standardní situace se staví opět Daniel Šmejkal. Ve vápně 4 slávisté, Pěnička jako pátý teď nabíhá. A Pěnička právě. Sudí Maurer ukazuje nic. Si oddech. Brněnský hráč. To byla zřejmě velmi sporná situace. Zdálo se, že Vidumský zachytil Pěničku, no nicméně sudí Maurer byl jiného názoru. Teď Krištofík je držen Wagnerem. Začíná narůstat počet faulů, především na brněnské straně. Teď Bejbl. Až poslední Suchopárek. Začne další akci. Ještě Suchopárek. Ale jeho přihrávka byla velmi nepřesná. Myslím, že byla tečovaná. Slávisté. Teď Šmejkal opět faulován. Šmejkal, co by tvůrce, jeden z tvůrců hry, je velmi sledován brněnskými hráči. Několikrát už také byl ve velkém souboji. Většinou trenér Maurer získá tyto zákroky proti Slávii. Wagner a Kobylka. Ale na Wagnera byli 3 hráči.
A od Hunala končí míč v autu. Běží nám 29. minuta utkání, stále Bobby Brno, Slavia Praha 0-0. Teď Supák. Ale odzbrojil ho Krištofík. A od Lercha končí míč v zámezí. Z dosavadního průběhu můžeme vysledovat, že obě mužstva opravdu se věnují maximálně obranné činnosti. Hráči výtečně brání, jak říkám, zdvojují, strojují Teď Supák, své šance. spoluhráče. Teď se naopak brněnští hráči dožadovali ruky Suchopárka ve vápně. Ale bude se rozehrávat pouze od slavistické brány. Ano, 31. minuta utkání. Jan Stejskal, o kterém jsme už také mluvili, který vlastně začínal s fotbalem v brněnské Zbrojovce. Bejbl teď postupuje dopředu. Šmejkal. Vysunuje pěkně Knoflíčka. Ještě Knoflíček. A centr na Novotného. To byla obrovská šance. Míč končí u Luboše Přibyla. Tady si myslím, Novotný trošku zaváhal, protože měl čas se rozhlédnout a zkontrolovat tu svoji situaci, protože tam byl úplně sám a možná měl čas si zpracovat míč. Mezitím jsme už úplně na druhé straně hřiště. Opět míč půjde od Jana Stejskala. Ale hledá zatím marně, komu by přihrál. Zkouší to na Hogena. Ale jeho hlavička je pouze u Kocmana. Teď Slávie Bejbl. Lerch. Na pravé straně má Pěníčku. Ale jeho pas na Knoflíčka zastavil Vidumský. Potom velkový Dostálek. Čistě ho ozbrojil Bejbl. A ten má prostor. Vpravo mu jde Krištofík. Ale to bude zřejmě dlouhé. Dostálek tady opět, říkám, doplatil na tu pomalejší reakci a když je atakován včas, tak má trošku problém. Křivánek na Maléře. Slavisté se pozvolna stahují skoro všichni na svoji polovinu. Zdá se, že jak si přebírají určitou způsob hry Brna. Teď Dostálek. Na Wagnera. Ještě Wagner. Znovu má míč Wagner. Zbavil se Suchopárka. Ale neměl už dost času na vystřelení. Slavia při ztrátě míče začíná bránit od půlicí čáry 3 hráči, Hogerem, Knoflíčkem a Danielem Šmejkalem. A ostatní se snaží potom osobně si rozebrat zbývající. Sudí Maurer tento souboj posoudil jako šlapák, rozehrávat tedy bude Brno. Maléř. Slavia opět na půlicí čáře, zaujímá Teď Pěníčka. A u pomezní čáry Hogen byl faulován. Roman Hogen, nejlepší střelec slávistů na podzim s 8 brankami a vůbec druhý nejlepší střelec naší soutěže zatím.
Bejbl, Pěnička. Hogan s Krištofíkem si nerozuměli a tak brněnští. Kobylka. To bylo těžké na Cupáka. Byla prudká přihrávka. Jan Stejskal nikam nespěchá. Suchopárek také v poklidu. Slavia nyní praktikuje takzvanou brazilskou taktiku, neboť Brazilci říkají, mají takové krédo, že když mám míč, nemůžu prohrát. Lerchovi se nepodařilo ještě zažehnat úplně. Na Valnohu, ten ztrácí Lerchem míč, Šmejkal je dopředu a ten má prostor. Vpravo mu jde Hogan, vlevo Knoflíček. Šmejkal zadarmo, prakticky zadarmo přišel míč. Opět Slávě Suchopárek. Pěnička na Lercha. Při té předcházející akci je pravda, že Šmejkal v té koncovce vlastně to pokazil on, ale tam bych si dovolil tvrdit, že spoluhráči mu absolutně nepomohli, protože Daniel čekal, že Ivoš nasprintuje za záda obránců, což se nestalo a tím pádem promeškal ten moment. Holomek na pravé straně, zkouší to na Wagnera, prošel míč. Ve vápně je Cupák. Pěnička stačil včas odvrátit opět v záběru Petr Uličný, který si ho temperamentem samozřejmě nemůže vydržet, sedět na lavičce. Nyní při té akci Wagnera si myslím, že domácí doplatili na takový, bych řekl, přílišný respekt, protože kromě Cupáka se nikdo jiný nezapojil do té finální fáze. Kocman postupoval dopředu, všechno výborně vyřešil Suchopárek, teď Šmejkal. Leo má Novotného, zkouší to na Hogena. Ještě souboj, Hogan Křivánek. Ale Hogan míč odevzdal a už brněnští. Tady si myslím, že Hogan zbytečně bojoval ve vzduchu se Skřivánkem, protože z takové dálky branku ohrozit nemohl a jak bylo vidět, tak ten míč nakonec obránce domácích přeskočil a Hogan mohl mít větší šanci. Další pas na Hogena nevyšel, teď Wagner. A dle svýho Maurera byl faulován Ivo Knoflíčkem. Se sešli v osobním souboji 2:11, dva typiční útočníci. Cupák teď výborně vysunul. A Pěnička jen na další rohový kop. Sedm minut zbývá do konce první půle. Stále Bobby Brno, Slavia Praha bez branek. Zamyšlený Petr Uličný. Jan Stejskal si diriguje obranu. Stejskal opět skvěle zlikvidoval Kobylku. Stejskal má 1,92 m, takže není pro něj problém tyto vysoké míče vyhrát. Při těch akcích, které táhne Wagner většinou a vlastně přihrává od brankové čáry, tam si myslím, že Cupák dělá jednu chybu a to, že se snaží čekat za zády do obránců Slávie. Tam si myslím moc šanci nemá, protože je velice těžké překopnout toho obránce na tak krátkou vzdálenost. Tentokrát fauloval Křivánek Pavla Novotného, ale
To se zdá velmi daleko na přímou střelu na bránu. Staví se tam Kryštofík, staví se tam Šmejkal, přichází Iller se Suchopárkem. Tady chybí Patrik Berger z takovéto vzdálenosti, který umí ten míč krásně trefit. Vypadá to na nějaký signál, ale uvidíme. Takže zřejmě Suchopárek, ale jen těsně vedle. Tady si myslím, že to bylo překombinované, protože hráči nesmí zapomínat na to, že při přeskočení toho míče už 1, 2 vybíhají ze zdi a vlastně znemožňují tomu střídajícímu. Teď od Krofíčka skončil míč pouze v zámezí, opět budou hazovat brněnští. Ivoš Knoflíček se až vzorně zapojuje do obrany. V té souvislosti mě napadá, nemyslíte, že je to možná určitě stanovená taktika hrát i vlastně typický křídelní útočníci trošku stažení zpět? Já si myslím, že určitě, protože vypadá to tak, že žádné z mužstev nechce první inkasovat. Takže asi trenéři podřídili tomu taky trochu taktiku a jak říkám, do této chvíle hráči líp plní obranné úkoly, než že by se nějak aktivně zapojovali do útočení. Teď bude mít příležitost rohového kopu Slavia. Na trhu se staví opět Daniel Šmejkal. Nyní hráči nabíhají, jak jsme mluvili, z velkého vápna, protože Šmejkal levou nohou to kopal proti nabíhající. A Wagner opět neprošel přes Suchopárka. Dostálek. Brněnští se snaží vytáhnout hráče Slavie. Teď Valnoha. Opět Dostálek. Přijde Vidumský. Ale brněnští ztrácí míč. A bude další aut Slavie. 3 minuty nám chybějí do konce první půle. Bobby Brno, Slavia Praha stále 0-0. Špatně vhozený aut. Míč mají brněnští. Kocman pošle míč do hry. Dostálek. Cupák, ale má tam na sebe 2 hráče, přesto se mu podařila klička. Valnoha. Míč opět vyváží Babel. Brněnští Dostálek. Cupák přistrkával, ale špatně. Vyšla spolupráce 2 spoluhráčů ne z brněnského mužstva, ale i z 21 reprezentační. Babel zkoušel na Kryštofíka, ale míč se odrazil k Wagnerovi. Wagner je stále postupuje. A teď to Suchopárek nevyřešil nejlépe. Ještě, že se Valnoha takhle zasekl. Tato přihrávka Wagnera už nenašla adresáta.
jak se říká, neměla oči. Běží nám 44. minuta prvního poločasu. V tuto chvíli bych asi pana Boušku požádal o zhodnocení první půle. Tak jak už jsem říkal, no je to víceméně takový neúprosný boj. Tempo je velice svižné na to, že je to první utkání. Zaplať pán Bůh počasí přeje, takže obě mužstva, která se rozehrávala na dobrých terénech venku, to dokáží využít. Chybí větší šance. Teď se podíváme. Ale ne. Opět Slavia, po Hogenovi vstupuje dopředu Šmejkal. Hogen mu běží, ale Šmejkal to zkoušel na knoflíčka, opět to neprošlo. Po špatném zákroku Kocmana bude vhazovat Slavia. Ještě k Suchopárkovi Honza si musí dávat pozor právě na tyhle některé závary, protože on je vyloženě technický typ hráče, který nechce ztratit míč a neustále se snaží hrát fotbal, což někdy u posledního hráče je nebezpečné. Lech to teď zkoušel na píničku, neprošlo to. Brněčtí pouze odkopávají, teď Bejbl. Valnoha. Dostálek tam běží, ale dříve je u míče Novotný. Slavisté opět zpět až k Janu Stejskalovi. Obě mužstva zřejmě vyčkávají konce první půle. Naše časomíra ukazuje, že už se hraje více jak minutu přes čas. Suchopárek. Teď Valnoha, Cupák. A v této chvíli Sudí Maurer končí první poločas utkání Bobby Brno, Slavia Praha. Stav je tedy zatím 0-0, ale vy ještě neodcházíte od obrazovek. Můžete se podívat na další fotbalové zajímavosti. Tento pořad vám přináší pivovar Radegast.